Vítáme vás teda u posledního dílu z Díry v dubu, Old School Essential, šestý díl. Trošičku se nám to protáhlo, než jsme čekali, než jsme plánovali, ale finále by mělo být tady. Je to tak? Máme tady dneska všechny naše hráče. Máme tady Saju, máme tady Lumeriona, máme tady Toma a máme tady Nelmegila. Takže vás vítám, nebo vítáme. Pojďme tedy nastínit. A je moc dobrá, tvrdá a křupavá. Pojďme teda nastínit situaci, co se teda stalo minule. Minule to dopadlo tak, že jste šli prozkoumat komplex, který jste ještě neměli prozkoumaný. A šli jste do ty tropické zahrady, nebo podzemní zahrady, kde byly ty batolata, s kterýma jste úspěšně bojovali a úspěšně jste je sekali hlava nehlava, což bylo docela jako trošku vtipné. A potkali jste tam... Všem, když oni nás tam pokoustávali. Jako jo, no. Ale mě spíš... Jsme sekali. No. Tak jsme museli sekat. Taky ano, mě. Museli jste sekat. Já jsem umřela. Ano, k tomu se ještě dostaneme. Potkali jste zlatého budhu, u kterého jste kopali poklady. Na kterém zůstaly stopy po Gertrudiných zubů. Tak, tak, protože byla celá ze zlata. Vykopali jste tam nějaké poklady. Našli jste nějaký kouzelný kalich, který dokáže léčit, ale Magnus si řekl, že ho vyčerpá hned na začátku, protože měl žízeň. A měl plný životy. To je to důležitý říct. Ano. No, nikdo jiný se k tomu neměl, tak jsem to udělal. A následně umřel. Řekněme to takhle, léčení minulou sešnu přišlo v něveč úplně všechno. Ale Lazarus už může kouzlit. A snažili jsme se. Snažili se, ano. Jo, no, ale bohužel ten kostlivec, který seknul za všechny tvoje životy, se snažil taky. Nakonec došli právě do hrobu, kde spal... Teď si nespomenu úplně na to jméno, ale spal tam Fext, kterého jste trošičku mírně probudili, ale získali jste jeho meč a byl tak naštvaný, že jednou ránou Gertrude usekl hlavu. A byl asi pár expů od levelu. Takže Gertruda první to nevydržela, nezvládla levnout ve smrti. Ale porazili jste Fexta a máte poklad, to je důležité. Jo, měla jsem jako, víš, jak takový krásný. Já bych použil jméno jako použila mrňavá Týna z Borderlands, Mr. Bony Pants Guy. Přesně to tak. Byl. Přesně ten to byl. A zapíchli jste to tak, že jste šli do gnomí kolonie. Ještě doplním, že u na spálení Gertrudina ta těla padlo poslední olej, který měl Magnus, který by se nám teď určitě moc hodil. Já mám taky olej. No tak vidíš, tak se můžeš zase mohla podpálit sama. Proč já jsem na tebe pálil, platil volej? Přesně, měli jsme počkat, až Gertruda vstane a podpálí se sama. Přesně. To má dvojče, že jo? Protože červy... Gertruda masáž. Červy na zemi jim doporučili, ať spálí pařez. A to se přesně... Možná stane. Možná ne. Protože došli do gnomí kolonie, kde gnomy je předhodili před velký pařez, který hýbá svými kořenama a chce je sníst. A to je přesně scéna a situace, která skončila minule. Skončili u velkého starého pařezu, který je oživlej, mluví, má na sobě tvář a snaží se je nějakým způsobem chytit. My se ho snažíme ukecat. Tady ještě dodat mrkvovou originalitu, protože nám gnomové začítáme do sprch. Podobnost s koncentračním krpičstí náhodná. Kde jsi měl ve sprchách pařez? Tady to je prémiový tábor. Že smrdíme a musíme se umýt. Je to tak, protože vy jste se ještě vlastně minule. Pravda, vy jste se váleli v těch hrybinách. Protože s rybákama. Ano, na to jsme úplně zapomněli, že jste se tam... A velký rybák nám utekl. No, Kastix po Golefagel třetí, ne, ten jako... Asi většina z nás, no já vlastně smrdím v základu, takže to je jedno. Takže, situace je takováhle. Vy stojíte ve dveřích u pařezu, pařez natahuje všechny své pařezy? Ne, pařezy, pahýly, kořeny a snaží se vás chytit. Všechny pařezy, proč říkám pařezy, všechny kořeny letí vůči vám a snaží se vás chytit. Hejá! Co děláte?
sekám po správně trpaslicku. Já jsem ale mečem. Takový malý triček, ale ve chvíli, kdy je takhle celý probuzený, tak po něm prostě hodím pochodeň a budu snažit ustoupit po místnosti nějak. On má vlastně nějaký obličej, že jo? Má, no, má. Tak já se mu pokusím zarazit šíp přímo do obličeje. Jestli mu to něco udělá, jestli ne, ta jedno. Ale furt to bude efektivní. Přesně, možná to bude bolet, možná někdo. Násilí na patře, chápu. Dobře. Nemám je rád. Řekl, že Lazarus... Ne, pařezofobové. Šahá do svého vaku a vyndává lahvičku s olejem. Dobře. No, víte, kolik oleje se najednou najde? Víc než si čekal. Pojďme si teda hodit iniciativu. Kdo započne svoje pekla? Já ne, protože já jsem na blízko. Já jsem udělal 6, aby to nebylo málo. Já myslím, že Lazarus by to měl hodit, když tak hezky vytáhl tu hlavičku. Jo. Já bych měl taky připojit do toho Foundry. Jo, my máme Foundry. Saju. Pardon. Ten náročný týden. Teprve vlastně začal. A teprve úterý. To. Já nevím, co děláš, vlastně koukni se tady úplně prospat, já jsem naprosto svěží. To mi nikdo nedovolí doma. Jednička. To je furt mami. Saju. Ano. Nejedete první. Jedu já. Jak to víš? No protože mu padla jednička. No a tobě? Ale menší číslo, lepší číslo. Mně padlo 6. No my jsme jedničky, tak jako co chceš. No já jsem 6. Přesně, no. Začínáme. Máme polské známkování. Sorry. A dobře. A Pařez snaží se trefit 3 z vás. Ajajaj. Já si hodím. Na koho to nebude. To nejde, jo? Ano. Takže 1, 2, 3, 4, jak to vidíte na streamu postupně podle evropské směrnice. Takže, a hodili jsme 3, takže to je Lazarus. Ten přežije. Ano, na něho nejde kořen. Ten jediný přežije. Takže, já si myslím, šlek, že by se to mělo přehodnotit. Musíš hodit 17, kdyby si Gertrudo, na tebe jsem hodil. Ty kráso! Ten pas je macek. Kolik mám hodit? Neklu, řekni mi, co jsi hodil. Dobře, hodil jsem 19. Tak 19 fakt nemám, dobrý. Dobře, pojďme na dalšího, pak si nahážu damage. Kastixi, hodil jsem 1. Tak to se netrefil. Nemohl jsi hodit 1 na Gertrudu. A Magnus dostane 9, to asi taky nic. Taky kupodil nic. Uf. Gertrudo, ne, nadechni se, ne. Dostáváš damage 1k4 za... Pa. Vidíš, co přežiješ. Vážně. Co? No. To jak tvé výkony v posteli, ty vole. Já bych zatím neohrnoval nos ani nad těma výkonama, to je zase jako trošku jiná kategorie. Dobře, můžete jít vy. Lepší strom než fext. Tak. To jo. Já sekám, takže jdu až... No, já zkouším udělat pif, pif. Pif, pif. Vzhledem k tomu, že jsi... Na dálku? Na dálku, ale myslím, že jsi blízko, tak bys měl mít bonus plus 1. No, než nejsou ty deskovky. Jo. Plus 1. Na krátký dostřel, to si myslím, že krátký dostřel bude. Mhm. To znamená, že si přičítám plus 4? Jenom na zásah. Jo, na damage ne, co už potom. Mm-hmm. Okej. Okay. 20. To celkem. Ses... Trefil. No. Ještě aby se netrefil. No, hele, šípy stromů moc nedělají. 1. A třeba si trefil to jedno oko. Já jsem použít sekeru. Dobře. Napsal jsem si zranění za 1. Další pánové, co chcou konat? Hej! Hoď olej, já potom hodím louči. To je, ty zatím neutočíš. Nejprve konej pánové, protože jdu na dálku, chápeš? Ano, správně se jo. Takže ty chceš hodit olej, jo? Zatím mám největší damage. Jak to mám hodit, jako záchrany hod na dex, nebo?
já bych řekl, že to bude asi klasický útok na druhou stranu. Ti to asi stačí tady rozlít dokoliv, bych řekl. Takže asi hod na dex bude úplně stačit. Jo. A co se týče oleje, tak olej se dá hodit, dá se zapálit a hoří jednu směnu a zraňuje 1k8. Perfektní. Takže olej je rozlitý všude možně, je polity i po oleji, po pářezu. A po oleji taky. A po oleji taky. A myslím si, že pokud to chytne, tak to chytne pořádně. Tak to pojďme chytnout, protože Magnus si podstoupí, aby nestál v oleji a následně do toho hodí louči. Asi taky dexterita. Asi jo. Jestli to nějak nebočnu. Takže to máme. Ne, že hodíš jedničku, nebo dvacítku. Můžu hodit, no to nechci hodit. 2. I Beyond mě dneska napíná, přes který obvykle to házím. Ta kostka se pohybuje rychlostí vyloženě blesku. To jsem zabrzdý ho v bedu. Cvak. Tak. A je to podhozený, je to tam. Dobře, začal to tam hořet. A vzhledem k tomu, že už asi nikdo z vás... Gertrudo, můžeš jet, začalo to hořet. Problém je, že to hoří, takže bys musel vstoupit dovnitř. Teď on došáhl až na nás. Já slychám ty šlahouny, které jdou po nás. Dobře, to by šlo. Dává smysl. Dává to smysl, protože tě zasáhli. No samozřejmě, že se tam to cítila ten škraloup. Tak pojď, škraloupe. Tref se. Já bych se taky jednou ráda trefila za hru. Potřebuješ hodit? Jo. A dobře, k tomuhle se nebudem věřit. Saju se prostě netrefila. Já se netrefím, já už jsem se minule taky nemohla trefit. Je konec kola, hodím si nahořící strom. A hodil jsem 5. To jsem tak zůřivě sekala kolem sebe. Dobrá, máme nové kolo. Hodím se na iniciativu, padla mi 2, aby se neřeklo. Můžeš, ale to mi můžeš hodit znova 1, prosím? Já místo toho hodím a hodím. Já vím, co jsem chtěla, pustit. Pusil. Jak kolik jsi hodil? Letí to ještě. Já to potom přenačtu, aby to letí. To je dramatická kostka hodně. Je to dramatická kostka, přesně taková tohle, hodil jsem 1. Sedmičku? Jedničku. Jo, jedničku, já jsem si přemýšlel, jak můžu hodit na 6 kostce 7. Tvoje přání mi bylo rozkazem, evidentně. Dobře, takže v tom případě jedu já první a jeden z vás, zase si hodím 4 kostkou, to je boží, když hraju 4 hráči. A padla mi 2, což je Castix, po Gefegle. A toho zasáhnu všechny ty. Pařez ti začíná promlouvat do tvé hlavy. Jo, já to pítám. Tentokrát to nebylo jako... Můžeš se stát mým učedníkem temné magie? Dokážu tě naučit velice vzácné a silné kouzla. Ale na oplátku vyžaduju ochranu, uctívání mě a nějakou krvavou oběť. Takže pokud můžeš, obdej své kamarády. A na to, aby si tomu odolal nebo ne, jestli to máš vykonat nebo ne, protože to je kouzlo povel, tak musíš udělat záchranu proti kouzlům. Což je... Káčko. Kouzlo. No tak já hážu proti tomu. Okay. Já nechci povolat svý kamarád. Ne, i když je teda neznám tak dlouho, ale... Chceš hoď víc nebo stejně? Já vím. Yeah! Ach, mám chuť pobodat své kamarády. Mám velkou chuť pobodat své kamarády. Padla mi 7. Hele, víte, že jste...
Přihazuju se záchranní hory, jo. Jo, přihazuju. Mm. Stejně nebo víc, už to vidím. To je napsaný v deníku. Mně padla sedmička. Dobře. To bylo můj tah, můžete jet. Tak. Koho? Pořez? Pogolef Egle zatím nekonal. Zmíním, takže teďko byl... Že ten gnom se drží spíš vzadu u té místnosti, spíš... Někde ve dveřích, ne? Vy jste ve dveřích a on stojí jakože při vstupu do kuchyně. Nebo do té spižírny, nebo... ...té jídelny. A můžete to jako na tom. OK. Teď mi jako ovládá, abych povolal kamarády, jo? Jo. OK. Otočím se na nejbližšího. Natáhnu luk a vystřelím po spojenci. Nevím, kdo je nejblíž. Takže si hodím 1, 2, 6, uvidím, kdo padne. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Je to Gertruda. Kdo jiný? Ale do zadky poletí šíp. Máš mi když tak plus jedničku. Jo. Jak plus jedničku? Nechci jít zblízka, že? Jo. Jak plus jedničku? Tohle se mi líbí, ale dobré. Hra řekla, že to. 20. Zasahuje. Zasahuje. Mhm. Za 4. Dobře. To si vyřídíme. Je, hele, ovládl mě strom. Pases. To je jedno. Pařez není strom. Doufám, že to dostanu. Vepsové, ale. No prostě, může jít jenom vepsové. Doufám, že to jsou vepsové, ale. No, tak vy zbyli tři, můžete jedno. Když to... Magnus vidí, tak zahlásí. Pogele, fegle, ty prase, prober se. A snažíš se ho proplesknout. Což teda bude spíš o tom, že si Magnus spíš zlomí ruku, jak to tak vidím, ale uvidíme, co nám padne. Dvanáct plus asi jedna, třináct. Mm-hmm. Ne, méně než máš asi o ACčko, co? Já mám 12. Ale, toho trefil za... Já mám jenom plus dvojkovou. Jaký za asi jedna? Dál jsem na dálku, co chceš. Já nemám mít vysokou obranu. Za asi jedna bych typoval, že ho trefil, protože prostě to útok rukou. Chceš utočit rukou? To je pěstní souboj, ne? No. Vlastně jo? Jo. Útok je bez zbraně. 1k2. Hehehe. Plus síla. Tak... Sílu má minus 1, což je super. Takže to jedna nebo jedna. Jo, za jedna. Má to být 1 nebo 0. je to vždycky aspoň jedna. To ani nemuselo házet, jako. Ne no. Dobře. Dostal si za jedna a předpokládám, že to bude stínové zranění, abys ho nezabil? No jo, jo, ale řve na něj u toho, prober se ty prase. Prase bych si dal! No, okay. To já řeknu schválně. Abych tě vytrhl do zamyšlení nad tím, co děláš. A můžeš si asi rovnou hodit záchranu proti kouzlu, až to vlastně jako kouzlu nezmiňuje, tak předpokládám, že to asi nějak zlomit půjde. Můžeš si teda hodit na záchranu proti kouzlu. A odebral si jeden život do vyřazení. Mhm, mám ho odebraný. Tak pojď. More. Podhozeno. 4. Perfektně. Ne, prostě... A tak teď to jsem... To je silnější než Magnus. Gertruda a Lazarus si můžou teďkom dělat, co chtějí. Jo. No tak já ho... plesknu... Koho? Gole Fegleho. Dej mu, no mého, dej mi ho.
trefil šípelem, ale já ho pěkně jako, že... Přizabiješ. Tím, jak se držíme. Topůrko. Tak máš sekeru, ne? Ne, mám meč. Jo. Aha. Má meč. Ano, jílcem. A se ho chceš jako mácnout hruškou, která je na konci jílce. Ano. Pokládám. Ano, přesně malé tak, topůrko. Děkuju. Zůstřeba máš sekeru. Tak pojď. Ne, nemám. Okay. Počkej, ale i ta hruška dává plus jedna, vole. To je 14. Jedno, pojď. Zásah. Mám 12. Ale ano, ta jedna hruška by dávala asi... No i když. Kolik? 1k2 plus síla. Plus jedna. Plus asi jedna, no, protože to je magická zbraň asi, no. Jo, počkej. 4. Je jedna, no. Takže 2. To je kolik celkem? 2? 2. 2. OK. Stále se držím na nohou. A je dlouho už tady metr. Klidně si hoď, a Lazarus se může ho dorazit. Počkej, já... Můžeš mi dorazit, jako, já jsem stále pod kouzlem. Jako ten pařec je úplně minoritní, jako. Tak jsem pařec stále pod kouzlem. Pařec si v klidu hoří, že jo, takže to jako... Tak si rovno hodí na pařec. Já nevím, co ten pařec, jak to vypadá, jako? Hoří, hoří. A? Začíná tak jako zatím doutnat, jako. A dostal už zranění první a bude to hořet i dále, takže se nebojte. Ale mám dotaz, to stínový zranění mi furt funguje, nebo... A co myslíš? No od toho stínu jsem byl zasežený, já snížila se mi ta síla, já nevím, jestli... Já jsem říkal, že to... už se obnovila, že už se ti to vrátilo zpátky. Takže bych měl mít, myslím, 13 sílu, dobrá, takže mám plus 1. A to, já nevím, já půjdu do toho parezu. Víš do něj. A ty inventory. A mace s ikonkou meče. Hodil jsi 11, to pro tebe znamená minuti. Netrefil jsi kořen. Ale já jsem si hodil na zranění ohně a oheň mu aktuálně dává za 8. No tak už něco. Už a ne. Něco tam blaflo, bylo tam něco hodně suchého a začalo to tam hodně pálit, začalo to tam hodně hořet. A v téhle místnosti být další dobu bude asi trošičku problém. A dobře, pojďme si hodit na novou iniciativu. Já jsem hodil 4, takže všichni hodíte teď 1, 2 nebo 3. Uvěřím. Že to se nás hodí? No, buď Sayu nebo Lumerion, ne? Já to hodím. No, ale já jsem na straně stromu, ano, takže právě. Já jsem. Hele, buď budete začínat vy, nebo my. 6! Jedete první. Jaká je situace? A to nejsou svitky. Všichni budeme mlátit. Ale situace ve hře je taková, že strom hoří, místnost začíná docela dost hořet a začíná být mít dost nebezpečné zůstávat. Ten gnom stojí ve dveřích, že ano? Ano, on stojí a on dělá co? Vlastně v té chodbě stojí. A co dělá? Dívá se na vás a povzdali za ním jsou další dva gnomové. A jako on jako nechce zachránit strom nebo něco? Čeká, jak to dopadne. No a jo, takhle čekaj, jak to dopadne. No, tak já nevím, tak asi zkusíme prostě Pogolefegleho fakt jako dát do mrákot a zdrhat. To je jako plán? No. Takže mlátíme Pogolefegleho, dokud nám neomdli, aby jsme ho vzali na rameno a prostě zdrhali. Dej mu. Ukaž mi. 9. Ne, zásah. Tak, profesionální boxer Magnus přistoupí k věci. Magnus se za chvíli půjde zapsat do oktagonu. Je to tak, ještě ukaž pár mi vejmu lici. Pár let tréninku pojď, a Carlos pojď nemá šanci. Hodil jsem krásnou
krásnou jedničku, takže jsem opravdu jako ve formě, ve volové. Se zatočil na místě prostě. To je nice. Čistý nezásah, no. Čistý nezásah, okej. Okay. Lazarusi, pojď proměnit šanci. I'm still standing, Yoshi. No já. 13. kolo, tink, tink, tink. Ale když se po něm oženu palcátem, jako dovolíš mi, aby šel jenom do mrákota, aby ho nezabil. Ale když začneš někoho podat nožem nebo mečem, tak to se moc nedá, jako... jako... Nezabit. No. No, tak prostě rukou, no, asi. Vezmu. Tak jestli ho Trudy mohla vzít s tou... štítem. Ruškou. Dvanáct. Máš tomu nějaké bonusy? Mám sílu plus jedna. Takže tři. Až zásah. To se trefil, no. Já myslím, že bys zasahla i dvanáctka, nebo tady se to počítá, že musí mít víc. Stejně a víc, no. No, ta by zasáhl i bez té jedničky. Mám 12. Slabko. Tak. Mm. A co mám házet teda? 1d2? 1d2 plus síla. Plus síla. Takže chvíle na pěti. Tak to vydělíme dvěma. Takže jedna, takže za dva. I'm still standing. Fighter, ty vole. Pojďte, vole. Ale počkejte, v třetím kole jde dole už. No, třetí kolo už bude KO pro mě. To mezi tím všichni uhoříme, vole. Dobrá. S našima věcma. Jedete vy, teda jedu já. A já. Gnomí, kapitán, řve, vrhněte se na něj, náš pařec je v ohrožení. Takže, já si říkalo. Takže dva gnomové půjdou vůči vám. Nice. Pojenci mám. Ale prvně může zareagovat Kastix. Hele, jsou úplně u mě, jo, tady jsem dostal teďkon bídu od Lazaruse, vytahu krátkej meč, sekám do Lazaruse, jo. Dej mu. Dám ti, jo. Nezásah, jo. Rozhodil jedničku. Trojku celkem. Dva gnomové se dolů zběhnout na... Přemýšlím, kde je kdo? No budem namačkaný okolo něj, že jo, teďka. Já si hodím, kdo to nebude. Snažíme se vám masírovat. Ano. Čtyři, hodíme si znova. Jedna. Gertruda to není. Kdo se vrhnul na Lazarusa a Magnuse. Poprvé to nejsem. Vidí vás, ve vás hrozbu. Jeden gnom, kde vás... Ty asi budou mít nějakou zbraně, ne? Ty ani nevíš, co máš. No oni nemají zbraně totiž. No oni mají nějakou dýku. Ne, oni mají kladivo, aha. No dobře, tak to jsou dobré mláčky. Tak co mají? Mají kladivo a kuši. Ale oni tyhle dva mají kladivo. Jeden dává za 12 do Lazaruse. Jo, jako, aha, takhle 12. Trefil se? Ne. A druhý je 15 do Magnuse. To se trefil. To se trefil. A dál ti, dámy a pánové, dál ti za hezkých 3. To je ještě v pohodě. Zbývá ještě 7, je to dobrý. Dobře. Nové kolo. A hodíme se ještě na pařez. Počkej, pařez nejel. Pařez nepotřebuje jet, on hoří. Pařez? Ne. Je zaneprázdněný hořením. No. Má panik. Ano. Dostal infarkt. Do Lazaruse. Neměl by si zházet na pařec, jestli je vystrašený nebo něco? Že hoří? A je ze dřeva? Ano. Hele, pařec asi neuteče jako. To ne, ale... A on má vysokou morálku. Hele, pařec si hodil dvojku. Já bych měla v tu chvíli hodně nízkou morálku. Lazaruse chce okouzlit a povídá ti psím uhas mě, dám ti neskutečnou sílu, můžeš potom kouzlit lépe, než si myslíš. Je v tobě skrytý potenciál. A snaží se tě ovládnout a zase chce tu krvovou oběť, uctívání, ochranu a tak dále. Je to zachrana proti kouzlům. To je tak ve smlouvě. Prostě a tak dále, to je ve smlouvě tím malým písmem dole.
Hele, já jsem to podepsal, nemusíš se ničeho bát. Ano, musíš dát záchranný hod proti kouzlu, no. Spells, rods, stays. Jo. Spell, počkej, spell, rod, moment, to jsou hůlky. No, jo, no. Jo, ano, ano, spell, jo, žezla, hole, ano. Succeed. Tady někdo uspěl. A teď si hodím na damage na strom. Tady, budeš mým svědkem, padlo mi 8! Hezky hoří. Klápolán, klápolej. Jako dostává úplně bídu. Nové kolo, doufám, že hodím úplně jako vysokou iniciativu. 6! Tak asi to je ano. Já si myslím, že to měl házet Lumerion. Já jsem na straně Enemáku. No, no, já jsem hodil jedničku, takže je to smutný příběh. No právě víš, kolikrát ten vole, mrkev házel vole, na iniciativu, teď když jsi v týmu... Hele, tým... jiný tým, jiné pravidla. Já za to nemůžu. Šéf hází. Grim řve na ně a rozbíjá se vlastně vůči vám taky, ale protože Gurtruda je osamocená, tak se vrhá přímo na tebe. Já jsem osamocená od kdy? Takže po tobě jde gnomský vůdce a po Magnusovi a Lazarusovi jdou ti dva párci. Jeden párek háže na Lazaruse, ten hodil 9, takže to asi nic. A na Magnuse 13. 13 stačí. Takže bouchl tě kladívkem za jedna. OK. Ještě 6? Gertrudo. To je dobrý. Ano. Grim se vůči tobě rozběhl a máchá po tobě kladivem, ale má u sebe i štít. V jedné ruce štít, v jedné ruce kladivem. A všimáš si, že ze sebe odhodil oblečení, které měl. Měl... On je nahej? Ne, on odhodil oblečení a má pod tím prostě kroužkovku, úplně září modrou barvou. A jde... Co to je jako? A jde po tobě. A hodil 3. Yes! Nevadí, v tuhle tu chvíli do Gertrude, do koho jsem šel, já si hodím. Licha. Další ovladnutí. Lazarus. Počkej, ještě já jsem jo, tady, jo. Ne? Pořádně řezej. Ale Lazarus mi padnul na kostce, takže jdu do Lazaruse. Jdi do něj. Sekám do něj svým mečem. 11, to neuspělo. Ne. Nevadí. Mě padla, že Magnusovi chce promlouvat do hlavy. Stejný. Padlo mi lichá číslo, takže bude dělat svoje kouzlení. Záchrana proti kouzlům, předpokládám, že kouzla máš vysoko. No to, no, mám jako tak nějak jako přiměřeně. Takže... Aha. Ještě podíval se to náhodou nehlo se to úrovně, ale mám takový nevím, že ne. Já mám vlastně jako největší šanci ovládnout Gertrudu. Takže schválně třeba mám tam nehle. Já jsem spokojená s tím, co mám. A Magnus se tak usměje, ale to je mi pěkná nabídka, jak já bych mohl něco takového odmítnout. Já, student magických věd, abych se neučil jí další magické vědy. To je prostě nabídka dalšího stipendia. Taková věc se prostě neodmítá. Proto i bratra bodnou do tváře. A pokusí se bodnout samozřejmě tady na Lazaruse. Protože bratra bohužel nemá. To je jediné. Vlastně jsem docela černej. Česku dvou, to zvládnem. Tak, nicméně, jak se pokusil bodnout, tak se málem zlomil ruku se trojkou. Dobře, takže jedete vy teďkom. Tím už může hrát Seru a Lazarus. Teda, Gertruda a Lazarus. Trudy, bude tě vadit, když zabiju hobita a kouzelníka? Asi nám nic jiného nezbyde! Fajn. Jedné strany oheň, jedné strany gnomové.
Já se normálně věnuju víc těm gnomům, protože jak si Kastrix už je trošičku i taky potlučený, takže já jdu na gnoma. Kterého? Toho kapitána? Jasné. Dej mu, Saju, dej mu. Prostě tank versus tank? A věřím, že ty jsi větší tank. Možná. Kone menší, velikostně že? Určitě. 11! A to ses netrefila. Kdy já se sakra trefím? Lazarus, zvrať váš osud. Ale mám dotaz. Náhodou kouzla se nedoplnily náhodou, jo? Přes tu dobu, co jsme šli třeba, nebo něco. Jako za těch 5 sekund. Ne, myslím od té doby, co jsem naposled kouzlil. Myslím si, že ne. Nebyla asi možnost, nebo? Jak se obnovují kouzla? Řekl bych týdenním odpočinkem, ale nechci vám kecat. Já bych řekl, že long rest, no, takže nemám. Bohužel. Jsem tak smutný, že si nemůžu zakouzlit. Já jsem říkal, ať si odpočinem. A řekl bych, že to bude odpočinek, no. No nic, no tak. Se rozlídne Lazarus přes ty všechny a zalídne se do nějakého toho gnoba dole. A i zle půjdeš první. Jeden z těch malých, jo? Když tyhle, já přemýšlím... Nebo ne, otočí se a půjde do toho stromu, vole, tím palcátem. Čtyři? Ne. Uskočil ti kořenem. A i zle. Dobře. Konec kola. Hodím si na fire. 4. A ze stromu už tam jsou fakt jako něco mu úplně uhořilo, něco se přestalo úplně hýbat. Už co se týče kořenů, tak jich tam má jenom pár a zůstává jenom to jádro řezové. A dost tam naříká a řve, že nechce umřít, že lituje svého života. A hodíme se na jen sedobu. 3! Hele. Mám strach. Co, už si hodit, nebo to mám hodit? Hoď si. Já to nechci mít na triku. Aha. Když tam mám tu plus jedničku. 5! Jedete první. Jsem zklamán. Sekám. Koho? Kapitána? Pro toho stejného pořád dokola. Běž do ní, Sajo, hoď si. Nume, pojď, Nume, naházej to tam. Všechny útoky, co máš za kolo. Já vím, ale možná vyměním kostku. A, už jsme tady. Už jsme u toho. Už se kalkuluje s kostkama. Dice jail. To jsi to vyhrála s tou čtyřkou. Já ji vyhodím všechny. Kastix. To nejsou... Měl by si hodit tou sputníku. Ta nosí štěstí. Jo. A já hážu jenom s kostkama sputníku právě. Ano. No, tak proto vyhráváte, hajzli. Já mám... A je to venku. A ne, mě se líbí, že jsou žluté. Ty vole, ten founder mi sere. Ty jsi hodil teďkom 5? Jo. Nevím, na co jsi trefoval, ale myslím si, že jsi netrefil ani molekulu vzduchu. Tu jsem trefil, ne přece. Hele! Byl jsi mezi. Takže jdeme rozdávat radosti. Kasty za Magnus může začínat, jestli chce. Hele, já jdu na dálku, protože... Na co? Můžu utočit? Můžeš. Okej, okay, hele, já jdu na dálku. Na blízko mi to nejde. Já poustoupím, hodím si, kdo to bude. Neměl bys to nádu hasit, vole, svýho šéfa, který vole, je v mrakota. Mě dal rozkaz krvavou obětinu. Až mi řekne uhas mě, tak ho uhasím. Já mám jenom jeden úkol, nejsem tak chytrej. Je to Gertruda, takže Gertrudo, sorry. A 20 na kostce. Znamená úspěch, že jo? Automaticky. Jo. On mě prostě zabije Kastix! Je to normálním šípem, není to tím plus jedničkovým. A jdeme.
hodíš šestku a máš jedničku, tak je po mně. Čtyři. Dobrý. Hodíš ti odpuštěno. Gertrudo, vem si léčivý lektvar. Ráda, dáš mi nějakej? Já za pořezem. Tak, ale takhle mě neobalamutíš. Já myslím, že už schozel. Ano. A na konci kola... Magnus každopádně vytahuje měch a rozlívá tam vodu po okolí a hlavně po pateřu, kam došáhne. Asi to nebude nějaký větší vliv, ale možná třeba, jo, nevím, co mám hodit. Co bych mohl hodit? Na obratnost. Musíme to. Třeba budu vyložit šikovnej. Když uspěješ, tak si měl záchranu proti ohně, jo. Tak si zpěl, to je to dechový útok. Magnus je hasič. Nebo požárník, to je otázka vždycky. Mhm. Hm? Tak je tady péčko, paralýza, zkamenění a může to být i požární třeba. A podhozeno, takže... Tak jste ho mírně uhasili a bude házet jenom D6 na oheň. Darovali. Se divím, že se tady vůbec snažíme. Jede liga výjimečných gnomů. Mlátí prostě kapitán Gertrudu svým kladivkem. Hlava, nehlava. Gertrudo, drž se. Hodil jsem aktuálně... Málo? A jeden... Kapitánky do Amerika, jo. Lazarusy, po tobě hodil gnom, spadlo mi to... O, 19. To se trefilo si. Jo. 4. Lazarus je malátej, ale drží se nějak na nohou. Ty vole. A poslední se nemůže rozhodnout, jestli bude Gertruda nebo Lazarus, tak si hodíme. Raz, dva. Saju je licha. Licha. Gnom se rozbíhá se svou paličkou na maso. Kladívkem. No, to je taková palička na maso. A hodil... Jedna! To je frajer. Rozlomil si svoji paličku. Přesně, o tu tvrdou trpasličí kůži, přesně takhle se to dělá. Jak jsi mě trefil, tak se roztříštila do všech směrů. Paličku o paličku, no, si rozlomil. Tak strome. Strome. Lichá je, že bude dělat pařezy, suda je, že bude dělat hlas. Napřed by si měl hodit, kolik dostal demi. Ano. Dobře. Souhlasím. Souhlasím. Haž jde šestkou. Padlo mu 6. A pařezu zbývalo 6 životů. Takže? Pařez povolil. A všichni teď rozplynulo to kouzlo na jejich hlavách. Přesně tak. A dokonce i na gnomech, kteří si uvědomili, že byli v jeho moci. A otočili se a začali se omlouvat, že na nás útočili. Nevypravničuj. Pardon. Už se chystám na Peru. No jo, no. V čem se bude ovládnutý, pukne hlava za 6 životů. U těch gnomů si hodím. To je pravda. To by mohlo být. To jsou kouzla, že? To musím hodit, aby uspěli nebo neuspěli? Asi jako když uspěl, tak je to nezabije, že? Takže jako zbaví se prokletí? No jako zbaví se prokletí, ale já myslím, že máš možnost to rozdělit třeba do dvou hodů klidněji. Ale podle mě ten zdroj toho prokletí už neexistuje, takže když je to prokletí mělo spadnout samo o sobě. Ano. Ale pouze tím, jak byli s tím problém, tak bych měl házet proti damage, tím pádem jakoby hážeš proti tomu damage safe, no. Prokletí podle mě padlo tak jako tak. To tam nemá už ten zdroj. Ano. A to jsem to nečetla. Dává to smysl. Tak či tak je konec tahu. Já jsem si ještě hodil 6, kdyby náhodou. A gnomové vypadají velice zmatení a vy vlastně vy dva taky. Co se to tady dělo? Cítím, že se tady něco grilluje. Lazarus, si myslíš, že už jsou v pohodě? Utočili a já jsem z toho úplně hotový.
tak bych být toho odstoupil od těch plamenů, prosím tě, běž do vedlejší místnosti. Proč vlastně takhle stojíme? Pojďme. Jenom jak se Gertruda otočí, tak ten Castix vidí ten šíp zabodnutý v jejich zádech. Co se ti to stalo, Gertrudo? Asi si minul, bych řekl. Ty já nikdy neminu. Ty tady musel jeden. Být někdo další. Co já? To je facku. Já si nepamatuju nic, co se stalo teď. Já vím jenom, že jsme přišli, strom nás chtěl zbít a teď tady leží popelem. Já bych neminul. Jsi musel vlít do rány, to je tvoje chyba. Jdeme. Jdeme. Ale nějak mě bolí hlava. Gnomové se na vás dívají a co tady děláte? No ty tady zrovna stojíme a vdechujeme ne úplně zdravý kouř. Já bych naši další diskuzi přesunul tamhle vedle, co vy na to? Dobře. Chci být uzený salátko, ano, to je pravda. A možná pokud byste měl nějaká větra s vodou, tak by se sem možná hodil nějaké nanosit, než se to rozšíří do další místnosti. Mhm. Jo, on ten kapitán tam pošle, jo, gnomové, běžte to uhasit a běhaj tam prostě s kýblama a chodí hasit. No by tam. Zvláštní. Co teda pohledáváte v našem táboře? No byste nás pozvali určitě. Ano. Jo, nás pozvali? Řekli jste, že se máme jít vykoupat. Jo. A místo vody tam byl strom. Něco takového si vzpomínám, že tam byl strom, který jsme tady odhalili a od té doby mám mlhavé vzpomínky. Prostě jsme se tady nastěhovali a bylo. Aha. Zvláštní. No. Ale přitom jste s námi jednali co dobu, co? Pořádku. Vy jste se nás tady několikrát nechali přespat. Za to může nejspíš ten pařez. A jsme vám v tom případě velice vděční, že jste ho odstranili a my již zde můžeme žít vlastním životem. Můžeme tady dělat cokoliv. Můžeme tady třeba dělat, nevím, palačinky. Lívance. To můžete převzít tu Beranoriosovu restauraci, ale prosím jenom palačinky s ovocem, ano? A moc jsem tam nebyl a většinou, když jsme tam byli, tak jsme se vrátili v menším počtu. Nevím proč. Oni tak trošku vaří i z hostů. Teda vařili. Aha. A jo. Slyšel jsem o tom. Přiběhne jeden zčernalej gnom. Tak kde se tak ožehl? Úspěšně hlásím, že jsme uhasili pařez. A našli jsme v něm nějaké červené svíčky. Červené svíčky? Ale počkat, to mi něco říká. Jenom nevím co. Červená svíčka. Myslím si, že to patří vám. To nebude mít vůni salátka. To ne, ale... Nikam patří, ale jsme jenom se vzpomněli kam. Zapomněl jsem zmínit, že... Ty svíčky jsou na zlatých svícnech. No tak to rozhodně patří nám. Ale je jich tam trošku víc, je jich tam 12. To nevadí, my to pobereme. Takže po třech, ne? No. Dobře. Asi jo. A ještě tam bylo něco vaše? No pojďme se podívat, co tam všechno je. Prý nějaké léčivé lektvary. Ne, nic takového jsme to nenašli už. Ale je tam nějaké uhořelé tělo. Ne, tělo? Asi jeden z vás. Vypadá tlustě. Tlustě? Tak to hobbit určitě nebude. Je to trpaslík nějaký. Jo. To by tady... Další trpaslík. Kdo to jinému rodu sedělo. No prosím, co tady sakra dělali trpaslíky? Myslel jsem, že jsem jediná trpaslice tady v okolí. Myslím, že ne. Evidentně jste jediná v okolí, která žije. Tak to se jdu kouknout na to, co tam z něho zbylo.
Ale je tam ohořelé tělo, když tam dojdeš. Je tam prostě ohořelé tělo trpaslíka, které jste vlastně viděli předtím, ale teď mě ohořelý. Viděli nějakého trpaslíka? Jo, jak mu ten kořen strkal do otvoru kořeny. Jo, vlastně máš pravdu. Teď zhořel, no. Ten tady byl? No jo, byl tam ten trpaslík, byl. Já si tady nepamatuju. Takže tak, když to prozkoumáte tu místnost, tak tam nenajdete nic kromě, jako co byste dalo zpeněžnit. Je tam teda ten ohřelý pařez, je tam teda ta mrtvola toho trpaslíka, v každém rohu je horda prostě nějakých kostí. Velkých, malých, vypadají spíš hodně lidsky. A záchranci krve tam asi těžko budou už. Po tom trpaslíkovi, takže ano. V téhle místnosti už není nic. Tuhle místnost jste naprosto vypálili, vyčistili. A teď jenom si vzpomenout, kam patří ty svíčky, protože já jsem si dosti jistý, že třeba k Brunhovi? Zlatý svíček, zlatý Brunhovi? Nebo jsme našli nějaký další místo, kde by patřili? No já vím, když jsem tady přišel, jako když jsem se tady procházel, tak jsem viděl nějaký kecaný sochy, nějaký jako hlavy na stěnách. Tady za pláž, dám ti informaci, já jsem ale chudej. To bychom se jich mohli zeptat, no, teď už úplně nejsme. Nebylo to někde v té místnosti s těma hádankama? Ne, to bylo napravo od chodu, když se prošlo chodbou. Já nemyslím ty hlavy. Já myslím ty svícny. Jo, ty svícny, to já si právě nepamatuju, takže jako... Já vůbec nevím o nějakých svícnách nic. Taky ne. Ale pojďme se zeptat hlav. Jo. Jestli budou mít mluvnou náladu. A ne... možná ta místnost s tím kobercem, ne? Nebo... Já ani nevím o tom, že tady nějaký koberec je. Tady byl koberec? Někde tady byl, ale nevím, odkud mám tu vzpomínku asi. Možná, jestli... Já nejsem tady tak dlouho, takže já nevím, jak vás tady to zvídám taky poběžně. Něco vnuknu? To vám možná vnuknu, ale nevím, co by to mělo být. Nic nenapadá. Taky nevím. Jdeme za hlavama. OK. Dojdete za hlavama. Když se tam teda přiblížit, jak vylezou zase z kořenu, z mechu. Zhmotní se ty zelené hlavy. Jste zase zpátky. Já zase? Ano, nedávno jsem tady procházel. Ano, a neměl jsem peníze. Ano, ale mám peníze už. Znáte podmínky. Informace stojí 5 zlatých. Co si přejete vědět? To je jednoduché. Ano. Kde se dají využít tyhle zlaté svícny? A asi jim tam možná se koupil, se o tom to tam myslím, že mám. Na ten obnos, který chtějí. No. To zlaté svícny, které mají hodnotu... Když se podívám na svým znaleckým okem, 250 zlatých, takže k prodeji, nebo k vyzdobení hezkého domu. Takže tady nikde nemají jako určený místo někde tady dole. Nějaký rituální význam. Ne, to ano. Určitě ne, o ničem takovém nevíme. Tak jsme si aspoň jistí a... No, děkujeme. A nevíte, kde by se tady dalo pořádně odpočinout, nabrat síly nebo se uzdravit? Jsem teď celý takový nějaký pomlácený, já hodím. Já taky, to... ani nevím proč. No. No tak to můžu ten někdo, že na to se nemusíš ptát. Neplatím. Jsem platil já. Teoreticky můžete spát u krobu, ale ti jsou nevyspytatelní, ti jsou... nebezpečný. Už nejsou pod vlivem pařezu. Už neuctívají toho svého zlého boha? Nevidíte ne. V tom případě... bych jim stále nevěřil, ale asi bude s nima lepší řeč. No, si ano. Hmm.
Tak či tak, můžete se tady asi vyspat kdekoliv, kde uznáte za vhodné, ale není to tady žádný penzion, žádný hotel, žádné nic. No a nebo teda mám takovou stičnou myšlenku, jestli už nezbavu všechny poklady a nevypadnou od samcať. Samcať po samcať. No ještě bylo u růžový šupinky, ne? To vymlátit. Růžový šupinky, ne zase. Jsem myslíš, jo, tam nahoře, u těch... Orgy. Tam, no jo. Ty jsi jistý, že chceme? Ne, nechceme. Takhle drážit takové... Jako o tom místě jsem slyšel. Prej tam dostali... Jako, pánu naši předchůdci, no. No já bych chtěl asi Lazaru se jedna pomstit. Ty chceš pomstit svého bratra, no tak... No. Mimina jsou mrtví a pas nemůžu nějak jako... ublížit jí, takže... Já už jako svý příbuzný nepomstím. Tak Magnus nebyl můj příbuzný, tak to jako mě to tak nepálí, ale... Ale... O student dá na stipendium no, míň. Je to tak, menší konkurence prostě se vždycky hodí. Přesně, ale... ty ten první. No dokonce i ty jeho boty mu tady vzal ten jeho předchůdce, takže mám i jeho boty. No tak to já nemám důvod tam pořádně chodit, ale zas na druhou stranu poklad navíc a zas na druhou stranu, na třetí stranu jsme si jistí, že takovýhle ještě mají nějaké poklady. Kromě teda toho, co prý vysílají do myslí těm, kdo přichází. To dělo rozhodně jako zajímavý zážitek. Ještě stojíme u těch mechových hlav, že jo? Mm-hmm. Jo, ano. To... Hodím teda dalších 5 zlatek a má cenu chodit a něco dělat s těma ještěrama. Je tam proč je navštívit a vybrat jim to tam? Je tam nějaký poklad? Táte si má i poklad. Když to zaobalím... Tak jo. Tak ano. Mají v té zlaté míse, který ten chameleon drží, ta socha, tak v ní je nějaký poklad. Ano. Řekli bychom... zlatých. Jako pomalu slyším krůčky čtvrtého bratra tady v okolí, ale jako 1000 zlatých je 1000 zlatých. Tak pojďme si odpočnout a pak dáme těm proraným městům, co zač, takhle hanobit mrtvolu chudáka prvního Magnuse prostě nebudou. Je to čestná věc, která se musí udělat. Souhlasím. A knížky se sami nenakoupí, víme. Jdeme ke gnomu, teda, se vyspat asi teda. Tím víc peněz, tím víc prasátek, jdeme. OK, můžete zajít ke gnomu, nechají vás teda ubytovat, můžete se teda nechat vyspat, do plných životů, do plných kouzel, všechno, co uznáte za vhodné. Do plných životů? Do plných životů i, protože tam můžete přespovat díl. Zatlačí samozřejmě čas. A... Teoreticky si můžete rozdat i zkušenosti za tady to táboření. Takže rozdělte si každý 4. 875 zkušeností plus vaš... Za ten pařez a tak dále. Za pařez je 500 zkušeností, což je dost. A za jeden svícen je 250 a krát 12, protože je 12. Takže to je 3500 a na jednoho to je 875. Krát 1,05, prosím. 918. Kolik máme teda? 875? Jo. Plus 10%. Takže 962. 963, zaokrouhlíme nahoru. Proč nemáš levo? A druhý už jo. To jsem měl už předtím, ne? Jo. Děkuji. Musíte mít minimálně 3700. Ano, protože mám nejmíň. 3928.
Vychází to? Jo, myslím, že jo. Tak pro mě to změna. Protože mám 5%, oni mají 10. Main stat je main stat. Chtělo by to 72 XPček. A budu mít level... Chtělo by to 1072 XPček. Uděláte tak na ty gnomy. Vidíme, jak nemáte jsme. Něco, co by nám dalo dohromady. Třeba jejich životy. Třeba za 288 zlatých. Hele, nutno říct, že nemusíte dostat XP jenom zabíjením. Dají se z, dělat všelijaké zkušenosti. Třeba kradením. Jo, zapomněl jsem zmínit, že pokud se tady tím ještěrom, tak oni tam byli kolik jich tam? Oni tam byli dva? Ano. Ne, byli jich jenom dva. Ne. Ano. Dva, no, tam byli ten stíňák. Kostlici. Ano. Tam byli kostiáci. Kostlici už jsme se zbavili, no. Oni tam právě bylo víc. Ale nerozpadli se, že? Jasně, že se ho rozpadli. Kostiáky jsme nešeli v tom. Já si myslím, že ten stín, co do nás šel, si pak šel jako za zahradničit a to jsme zbyli. Takže o stín postaráno. Ano, byl tam stín, byli tam teda dva černý kostlivci, které jste zahnali. Mm. A potom tam byly vlastně ty dva ještěři, no. No, ale já mám... Ty chceš pauzu, že? Váš plán je jít na ještěry. Protože je tam zlato. Ne, no, protože to je správná věc, rozhodně. Pojďte na to, zlato. Dobře. Ano, tati. Kudy chcete jít? Co nejkratší cestou a nejbezpečnější? Ta cesta je na sever od toho hobitu k řece a přes řeku. Nebo k domu jeho bytu. Kolem řeky? No, tak před řeku, no. Tak jak jsme šli posledně. Teda jak šli v naší předchůzci posledně. Teď už se to dá říct kompletně. Dobře. Má Magnus první na mapu, takže se podle ní dá orientovat. Chcete tam úplně naběhnout a úplně je zlinčovat? No jasně. Jo. Moc správně nejde se čípus, na to zvládneme. To zní jako ten správný způsob zábavy. Díváme se, co můžeme zabídnout za správná kouzla. Já jsem si napsal špatné staty, nevadí. No, vůbec za útok? Nepřipravený DM-ko. Já si vždycky vypíšu z knížky, že? Hruza. Jasně, samozřejmě hruza. Ale máme tě rádi. Samozřejmě. Kdo by nám to tady odvedl? Jo, zabil si nás málokrát. Oh. To je dobrý. Dobře, no. Takže, chcete tam vběhnout a jít první? No, já bych tam spíš jako tak takticky jako pomalu tam vstoupil. Víme o nich, oni o nás ne. To nemusí být nik a tak. Výhledem. Pak se tady nějaký podívá, už kam to vede. Nik a tak. A vlastně. Něco takového tady existuje. V mé zástěně píše, že je tady útoky ze zadu. Nepočítají se bonusy k třídě zbroje za štít. Což... Není úplně to, co nemají, ne? Ale přemýšlím, že si můžou být překvapení, nemají žádnou nějakou na tu schopnost, takže jestli tam musíte jít potichu, nebo to... To si řekněte. Jo, mohli bychom zkusit potichu. Já potichu zvládám. Já možná cinkám, ale zkusím to potichu. Pojďme to zkusit, uvidíme. Já taky. Dobře, cinkám. V tom případě. Hodili byste si všichni na obratnost, jestli ji podhodíte. Podhodíme? Jo. Jo, a když tak pojedete první. Jedna, tak, to je instantní úspěch, chápu? Devět. Jedna.
Aha, 19. A já jsem necinkla. Ne. Magnus mu něco zakopl, asi o nějakou vodu nebo něco takového, nevím. Ale tři z vás to dali, takže v pohodě. Takže můžete jít první. Jsou tam teda dva ještěři a dva zaparkovaní kostlivci. U těch jezdičkách, no. Tak začnu asi střelci, ne? Ok, po čem chcete střílet? Já budu kouzlit. Plus jedničkovej šíp platí i na ně? Jo, samozřejmě. Ok, tohle... Jo, já jdu do jednoho z ještěrů. Jeden ještěr je takový větší, macatější, jeden takový jako hubenější. Ale vezmu hubenějšího, okay. Jdu do svý. Prostě budu si vyskakovat na stejné velikosti, nebo velikosti na stejné oponenta. Tak, jdeme do toho. Tak, házíme, 20. Zasah? Na kostce. Takže to je s plus jedničkou damage. 5. Výborně. Šlupozmu to tam, probudil se, spali. A... Začal vřeskat, začal křičet, jako to dělají ještěrky, samozřejmě. A... Nesvíš, po vás půjdou. Další nějaký útok? Jasně. Je, já potom budu kouzlit, takže nevím, jestli se to pořadí. Myslím, že už můžeš. Jo. Je, jestli už... Kouzlal jsem po... Jo. Já bych si s dovolením hodil magickou střelu. Takže to bude, jednaká šest plus jedna. A na toho zraněného nebo nezraněného? Asi na toho zraněného, ať je nekouskujeme, ať je pěkně osolíme. Tak a bude to. Wow, 6 plus 1, 7. Dobře, zapsal jsem si tvoje posolení. Značný damage. Dva naši bíjci na blízko. Naši Gertruda a náš Lazarus. Co děláte? Sekám. Useknu ocásek. Hoď si na osekaní ocásku. Zasah. Zasah, no mé regulární... 18! Tak mi mečem. Stříbrným. To je osmičková. To na ní nemá připravený. Já mám, jestli chceš. Já nechci tvoju. A to putníkové prostě. Ale ta hází dobře, ty vole. Ta dvakrát hodila 8. Mhm. Jedna. Chápu. Dva. A zraněný, nezraněný ještě? Kdy jsou u tebe. A náš Lazarus. Ale zrchala jsem se. Gertruda šla do toho zraněného taky? Nebo? Ano. Jo. Zraněný ještě začíná jako brutálně jako ze sebe vypouštět různé tekutiny, krev, všechno možný. Jo, tak já jdu taky. Stejně minu. Tři, to ses netrefil. Nekeci. Dobře, to jste všichni vy. Teď si uvidíme teda na incitivu, jestli pojedete znova, nebo se prolomíme vaší etapu prvního místa. Já jsem hodil 3, takže šance je docela velká. Teď házím, já jsem dneska neházel. Jen do toho. 6. Tak si začněte, no. Znova. A střílim. Já je zraněnej. Než do zraněného, dobře, pojď. Jo. 10. Netrefil ses. Koda. Kouzelníček. Já potom zraněným hodím díkou. Dobře. Tak se podíváme, jak to dopadne. Je to dohromady 10, co už je tady minul. To ne, to ses netrefil. Gertrudo. Mhm. Můžeš. Můžu zase cekat? Můžeš. Tak sválně. Co to je? 19. Trefa. Prosím, víc než jedna. 6. Usekla jsi mu hlavu prostě. Ne, ty jsi mu chtěla useknout ocas. Ano, já jsem chtěla ocasek. Je zbavený ocasku. Počkej, a když ještě... No, to je něco jiného. Jo, usekla jsi mu ocas a je mrtev. Prostě vykrvácel přes ocasovou tepnu a umřel. Ocasovou tepnu. Lazarus. Jdu do macka. Jdeš do macka, dobře. Tak jdeme do hřízku.
Cože? I vepsovej? 14 je nezásah. Tak, a teď jdeme zlomit minci. Ještěr si tě jde vychutnat. Jde vůči tobě. Jde na Lazaruse. Jde tě, a teď uvidíme co. Toto je lichá, toto je sudá. Jde tě... Podrápat. Jde tě drápat svýma drápy. Hodil 14. Ne, tak to tě nepodrápe. Oba dva kostlivci se aktivovali, jdou se vůči vám rozběhnout. Na koho půjdou? Jeden hod kostkou je na Magnuse, protože v něm cítí potenciál, kdy si na něho můžou dovolit. A druhý kostlivec si řekne, že vyřadí Lazaruse. Jo. Věří si. Začneme Lazarusem. Hodil si 17, sorry. To už si trafil. A u Magnuse hodil jenom 19. To se taky samozřejmě trefil. OK, první mácha, Lazarus dostává za 7. Rozmáchl se mečem. Wow. Ještě žiju, no, za 3 životy. A to bylo do Lazaruse. Je to do Lazaruse. A do Magnuse to je jenom za 2. Tak ještě 8 životů, to je dobrý. Ty teďka máš jak já maximum. Dobrý hody na život je byly, no. To je jeden dobrý hod na život. Já jsem hobbit. Já jsem čaroděj. Těší mě. To jsou všechno. Hodíme se na iniciativu. 5. Sayu, kdo bude házet? Kdo házel? Po Gefegla. No já jsem teď házel první kolo. To necháme na klucích. Musíte hodit 5 nebo 6, no? 5 nebo 6. Mhm. Jsi jistý? Naprosto. A co 7 a 8? A když hodím 2 a vyberu si lepší číslo? Nemůžeš. To 2 jedničky. Hoď 20 desinku. Tak jo, házej. 1. Dobře, jedu první. A... Ještě jde řízkovat Lazaruse. Uvidíme, co mu udělá ještě. Ale hodil moc málo na to, aby tě trefil, to nebudu se ani snažit. Ale kostlivci si na tebe zaneřádí ještě. Jeden kostlivec hodil, počkej, až to najdu, tu kostku. Nic. A na Magnuse hodil 16. Co trefil? Tak teď jde, useknu hlavu. 4. Ještě stále stojí. Na kouzelníka dobrý. Dobrý. A v tom špatně můžete jít vyjnout. Okej. Zase pálím. Tentokrát na kostiáka u Magnuse. Dobře. Víš do toho. No. Nezásah. Kolik jsi hodil? Já. Na kostce 1. OK. Tahle místnost má specialitu. Když hodíš 1, a vzhledem tomu, že tahle ta místnost je pokrytá řasama. Specialita. Tak uklouzneš, dostaneš jedno zranění a budeš se jedno kolo zvedat. Tak jo, kolik zranění dostanu? 1. Lazaru, si budeš dělat něco s těma kostma? To je boží. Zkusím to. Dobře, rozumím. Kouzlím magickou křivu na ještěrku a doufám, že na to neumřu. Tak, 1d6. Ono, krásný jeden a jeden život. Za 2 životy dostal ještě taková magickou střelou, která se promítnula vzduchem. Evidentně Magnus je trošku nervózní a tím pádem se tolik nesoustředí. Ta ještěrka to asi znamenalo asi jako 2 hozené kapínky. Dobře. Lazarusy. Ty jsi level 2 nebo 3? A? Už 3, ne? Jdeš si hodit na odvrácení nemrtvých? Určitě už budeš 3. No mně chybí 72 zkušeností, řešili jsme to. A když jsme už dostávali zkušenosti od té doby, ne? Ne, to je co, ne. Co dostal teďku. Jo, potom jsme dostali, nám chybí tolik. I klerikovi? 9. To si odvrátil. Na pohodu. Utíkej. Nice. Utíkej od tebe pryč. Říkal jsi to? Jak to funguje to odvrácení, ale dejme tomu.
Teď vždycky podívám na tabulky, jestli tam napsané jako, že jo, tak jo no. Ale my si odvratí všechny, ale přepukám, že asi ano. Dobře. A mimochodem, ty už tu třetí level máš nějakou dobu, podle mě, protože ty máš 3000, ne 4. Jo, počkej, 3000, aha, já jsem... Kdyby, já mám 4000. Kdyby se uměl koukat do svých tabulek, tak by to byl dobrý klerik. Jo. Ale já myslím, že získali teďko, aby stejně měl levelu trojku. Asi jo. Že jsem měl předtím 2.9 něco, že právě to vychází na teď. Čerstvě trojka, no. Takže máš životy, na který si můžeš hodit. V případě ty kostlivci od tebe odtíkají automaticky. Gertrudo, konej. Rosej smrt, jsou tam dva kostlivci, které utíkají a ještěr, který se na vás... Tak nejdu do ještěra. Jdeš do ještěra? Ukaž mu, začne toho trpaslice. 13. Netrefila ses. Ale to neukážeš. Ale 13 byl hezký. Ještěr řízkoval Lazaruse, že? Mm-hmm. A já jsem měl první, tak jo. Ne? Už jo. Myslím, že jo. Tak jo, vy jste si už hodili na něco, ty jo? Ne. To jsou moje životy. Aha. Level trojka. Ale myslím, že jste na iniciativa, takže asi hodím 5. Magnusy, ukaž mu mocnou šestku. Tak se na to podíváme. Chvilka napětí. A je to trojka. Skoro. O, půlka šestky, to se dá. Takže jdu já. Jdeme řízkovat Lazaruse. Hodil jsem 16. To se trefuje. OK, lícha suda, co půjde do tebe? Půjde do tebe kousnutí. Budou tě kousat. Chce tě rozkousat se svýma špičatými zubáky. A je to dohromady za 10. Lazarus umřel. Ne! Ne! Co ne? Kostěky. Úplně ho zakousl do krční tepny, začne tam Lazarus krvácet na všechny strany. Ještě si to začne pochutnávat. Můžete jít vy. Tej hajzlíku, pálím do něj. Kostlivci vlastně se odvratí zpátky, že? To je otázka. Už pálím do něj. Cený, tak by měl utíkat dál určitě. Asi jo. Dá je, ten je nějaký nescelbatej. A jo, vlastně já nemůžu, já musím stávat. Ty musíš stávat, no. Tak já místo toho hácím díkou, krásných 7, 8, nic. Gertrudo. Gertrudo, zachraň nás, donaž tu ošklivou ještěrku. Snažím se. Můžem to, že se jde až 2 damage zatím. Snažila jsem se. Nic, netrefa. Já jsem stával. Ano. Další kolo. Hodím si. 5. Teď půjdeš ty, Gertrudo, házej. To dáš, myslím ti. Já jsem dala 1. To je jedno, ty dáš 6. Jedete první. Jsem to věděl. No ty mi věříš, to super. Stal jsem, střílim. Dobře, pal. Je to věštec. Da hovno, zase 11. Nic, mimo. Střílim, respektive házím. Mimo. 5. Saju, konej svoje. Saju se rozmáchla, uklouzla, dala si je za jedno sranění a spadla. Sranění, a ještě vstanu? No. Okay. Jo. Jedu já. Ještěr musí zakousnout novou oběť. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Magnus. No tak to je v perděli, pane hrábě. Od čeho tam má tu došící trpaslicí? No a je. Mag zjistil, že máš asi v sobě dobrou krev a náš ještěr hodil 9. Vedle, nečekaně. Uf. Hodíme se na iniciativku. Jdi pryč. Já vám tam nechal tu malou naději na 6. 6. Pak 6? Mm. Okej, okay, tak jeď tam. Je to frajer. Cílim.
Tentokrát mám 15. To se strefil. Jsem se trefil a dávám za 4. Může být. To je naho. Já, protože Magnus má poslední výšku, tak to už po něm nehodí a zkusí ho bodnout, no. Dobře. Do němé tváře. Ne, 7 ne. Nope, 7 ne. Gertrudo. Ale kdy se rozezní kroky? Až na konci? Říkal jsem no respawn. To je no respawn, no. Je to prostě hardcore final battle. Přesně, ale mohli jsme odejít. My jsme se rozhodli zůstat a pokračovat. 8. Saju, ne. Kurňa. A hlavně Saju se, Gertruda se zvedala, že jo? Takže... Jo. Jo, já se zvedám. Jo, to je pravda. Takže... Jadu Magnusovu kousou hlavu. No. 15. No. Malý moment. Ještě malý moment. Kolik máš životu? Teďka mám 4. Ok, tak to si můžeš přežít. Lycha suda. A jde ti... No! Jde ti ukousnout hlavu. Goodbye. Ano. A... Jsou, ty jsi to viděla, nebo ne? Co jsem hodil? Ne. 12! To by stačilo, že by byl zdravý, tak napad, kdo jsem byl zdravý. Já jsem hodil akra šestku. Ty foko, o ten bytě, no, to je... OK. To... Dobře, Magnusovi doslova ukousal hlavu. Vyskočil a prostě mu ji sežral. Masný flek po něm zbyl. Nezbyl. To je ten. To je k tomu stipendiu. Dobře, nové kolo. Já to nechcu. 1. Kastik si házej. Co teď házal? Pěkně hodím znova. Já teď házala, ne? 5. Dobře, jedete první. Co chcete, co děláte? Tak to asi. Netrefil jsem. 9. Máš pravdu. 13. Netrefila si, Saju. Prdele. Gertruda nebo Kastikse? Gertruda je... sudá. Pojď se na moji kosku. Vidím. No tak pojď do mě. Jdeme do Saju! Tam má vysokou obranu. Nic. Tam má vysokou obranu, no. Chce ti ukousnout hlavu, prostě. Může chtít. Nová iniciativa. 1. Chápu. To je, hoď si. 5. Jedete první. Dílejme. Takám. 7. 17. Trefila jsi, Saju. 7. Ty vole. Ještěr začíná krvácet. Teprve začíná krvácet? Jo. Je dobrý. Jde ti ukosnout hlavu. 19. Se trefí, že? Ano, jde ti útočí na hlavu. Padla mi suda. Saju, připrav se. První hod je za 3. Druhý hod je za 2. Takže 5, když to sečtem. Dobře. Pojďme se na iniciativu. Padla mi 4. Když jdu s kapem všichni, tak je konec. Je to tak? Teď já jsem já. 2. Štěstí se přerušilo. Trfím tě. Jak mě? No tak on utočí furt na tebe, že? Furt? Aha. Kolik máš životů, Gertrudo? Tak půlku toho, co jsem byla zvyklá. Utočí mě na hlavu. To je kolik? Půlka toho, co jsem zvyklá. Zase mi padla suda. Tam je? 5. Ještě šance přežít? Ještě šance přežít? Hoď jedničku, prosím. 1! Yes! Že to máš za 6, no. Žiju, ale mám jeden floupek. Jeden život, jo?
Kastix to přežije jako jediný, vole. Já jsem chaos. Já jako... Ty už zdrháš. Já uvažuju, že uteču. Protože ale ty máš jeden život, ty vole. Ale je tam poklad, který jinak budeš mít tady pro sebe. A hlavně i v těch tvojich kamarádů je poklad, který bys měl sám pro sebe. No ale jako jsou tam ještě ty dva kostiáce, já nevím, jako když se vrátí, jako. No ale toho vepřového si můžeš koupit za ten poklad. No já mám u sebe tolik peněz, ty vole. Já mám u sebe ten kalich, vole. No a tam je toho mnohem víc, co mají tvoji kamarád. To je jako... Hele, ještě jednou to zkusím, jo. Ještě jednou vystřelím minuli, zdrhám. 11. To se netrefil. Já už mě už bývají dva šípy, takže jako já už bych pak jako byl kovonu, i tak. Jak se netrefuješ. Gertrudo. Hmm. Co děláš? Tím chtěl GM ještě naznačit, že už hovnu seš. To je pravda. Dneska nedává takový pecky jako normálně, no. Právě jsem se zabila. Sama. Gertruda uklouzla a hlavou spadla o kámen a normálně si zlomila vás. Ty kokos, ne. Ne. Ještě se tak oblíznu. Castix. Ňami. Takže iny? 16. Já jsem ještě nejel, že? Ty jsi jel na začátku, ne? Nebo... Vy jste jeli první. Já měl dva na kostce. Předtím máte čtyři. Mhm. Pak? Ale vy jste hrali první teďka. Já jsem si poznačil, že jste jeli první vy. Ne, ty jsi trefil tu. Okej, pojďme na co můjde se, pojďme. Pojďme klidně na to. Je to pravda, je to pravda, že jsi hodil tu jedničku na ten damage pro seju, ano. Mhm. Mám tři. Začínáš. Dobře. Souboj. Ty já umřu. 24? Se zasáhne. Jo. Uvidíme, co udělá. Lichá suda. Teď ti koutil hlavu. Padl mi suda. Takže, první hod je za 2. OK. Druhý je za 4. Mám jeden život. Hodiničku. Ale, Castix. Ale hni si vedle mě. A zdrám pryč. Zdráš pryč? Beru lektvar neviditelnosti a zdrám pryč. On má lektvar neviditelnosti? Má. Celou dobu. Tohle byl můj poslední hluník. Ale musí se hodit a když ho hodíš jedničku, tak uklouzneš. To je pravda. Jako jo, no. Na piju upadnu. Tak jo, na co si mám hodit? Tak hele, snaží se utéct, takže to bude dle mého obratnost prostě. Mhm. No ale tam musím hodit jedničku, jako tam, kdybych hodil 20, tak je to naopak. Musel bys hodit 20 asi, no. Musíš... Jedna! Ale tohle to musím podhodit. Ano. Takže... Tady se mi to úspěšně povedlo. Ale bych řekl, máte šanci 1:20 a prostě je kacik zrovna. Šo? Tam na zem. Ale vzhledem tomu, že... Asi nemají kam honit úplně. Mhm. Tak si utek. Tam pryč. Neviditelnej. Tak si nabral poklady. No Vod... asi, když nevidím něco, takže můžu tam pobrat ty věci, co? No, to záleží, jestli u toho neuklouzneš. Hele, hodil jsem jedna. To bylo na jedno kolo. Já se na to nebudu riskovat, ale mám náhrdelník, mám kalich 200 zlatý, jo, já jsem uspěl, já jdu. Nechá, a nechá tam nějakých dalších 10 000. To je jedno. Můj život je přednější než prašu vlevé. Vrám. OK. Ještě potkáš na 3 a Magnuse 4 a Gertrudu 3, jo. Kde pak, ti už nepřijdou? Byli jsme v no response zóně. Já bych to teda završil tím, že Castix opravdu utekl. Castix 3. Někdy v budoucnu se oživila Gertruda 3., Lazarus 3. a Magnus 4. Takže Magnus má prvenství. No, já jsem chaos, bohužel. Cítím. Ale Gertruda to docela dohnala dokonce. No, tak jako stane se. A náš Castix si užíval život s 200 zlatýma?
No, mám 200 zlatých, náhradaník za 2500 a pak ten kalich. Za 1000. Kalich je artefakt. Ne, myslíš ten artefakt? Jo. No, myslím ten artefakt, no. A ten artefakt dokáže oživit mrtvou osobu, kdyby nebyla vyčerpaná. No. No, tak. Vyčerpaný byl, no, co se dá dělat. Dobře. Tím pádem skončila naše díra v dubu, kdy naši tři hrdinové sloužili jako hnojivo pro náš dub. V nové zóně. Slyšíte tím číslem lísty to trojkou. Jo, a tyhle ty tři hrdinové. Jo, jo, jo. Nakonec v téhle sérii umřelo 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, počkej, budu mi počát. 3, 6, 9, 10, 8, plus 4, plus 3. Ne, no, nemůžu počítat, já jsem retardovaný. 2, 3, 4, 5... 9. 9 postav umřeli. Hodně. Matika mi šla. 9, no. Já jsem počítal totiž jméno a ne ty předchůdce. Takže 9 postav umřelo za celou sérii, což dělá krásný průměr 1,5 postavy na díl. Dobrý. Jsme šikovní. Napsal jsem si to. Největší hrdina, vole. Největší hrdina je Kastix, který prostě... Přišel okrasního společníka, nechal tam umřít a odešel. A do konce života mohl jíst už jenom vepřové. Ano. Hod, stane se, no. Takže jo. To je naše série z Old School Essential. Mysleli jsme, že to budeme prodlužovat ten dungeon, ale zatím to tak nevypadá. Naštěstí. Ta série se trošičku protáhla na déle než... Ty vole, to dají tak za 2-3 sezení, tady nemají co no, dělat. Jako má to být tak na 3 sezení, krát 2, což jsou skoro hrdinové, to je 6, to vychází. Jako skoro no, hrdinský no. Confidence, takže... Ano. Ano. Takže to krásně vyšlo. Peru je taky na nějaký 4, takže tak na 8. Tak 8, no. 8 sezení, no. Takže tak, čítej. Takže tak v pohodě, no. Ale pokud někdy budeme dělat druhou část tohohle dungeonu, tak Kastik se možná vrátí. Přece jenom přežil, a co na to tady? Je to tak. Na Peru se na Call of Toolu z Palpových Elidero se můžete těšit 26. Protože... Náš Tom odjíždí na dlouhou dovolenou. A to nevadí, protože něco vymyslíme. Něco vymyslíme. Něco vymyslíme. A... Máme pár špinavých triků rukáv. O, jedna udělat... z nich už zažila mladé časy, no. Můžete udělat babičky, můžeš udělat to aliena, co budeš mít, ne? Toho, to přistání na měsíci, nebo ztroskotání na měsíci. Jo, do tam myší válečníci. Nebo Mauselitru můžete dát. Něco krátkýho. Dívej se, kolik možností máš. Mně se líbí, jak já mám možnosti. Já bych tam taky klidně něco vyškrábal asi. No babičky jsou moje, ty to sám neužil. Jasné. No na ní mi nešel. Ale na babičky potřebujeme Norda. To je pravda, že ten by se nám hodil k tomu. Toho potřebujeme to jako. My jsme to slíbili, tak vysondujeme, jak je na tom. Musíme ho vzít. Já mu dám, že Nord mě na dovolené. Nemůže být Twitch na dovolené. Mu zavolám. Hned teď, sedej do Ostravy, jdeme hrát babičky. Jasně, proberu. Proč do Ostravy? Jo. Tak asi do své homebasky, ne? Do safe zóny. Jo, takhle. A tak teoreticky, kdyby byl na dovolené, tak se můžu připojit, že jo, jako. Samozřejmě, záleží kde je. V Severní Koreji by to asi nešlo, ale jinak jako za normálních okolností, jo. Hlavně on musí doteďka dopisovat, tak... Hlavně v azijských zemích tam mají úctu ke stáří, že jo, takže... Dobrá. Měl bonusy. Já bych tady udělal takový konec a začal bych ještě jeden díl z toho, jak se nám líbila díra v dubu a ose. Že by to byly takové dva díly. Takže já to tady teď stříhám, my se loučíme za celou sérii, doufám, že se vám to líbilo, když tak nám napište komentářů, jak se vám to vlastně líbilo.
Kdo nás tady jako sledoval, protože vím, že hodně lidí psal na Discord, že jste to docela sledovali a... Stadisti, museli se koukou tak umírám. Jo jo, nějak takhle to vyznívali většinou, že se dívali, jak umíráme vlastně jenom. Já ne. No nejvíc smrtí máš stejně ty jako PHčko, tak jako co? PHčko, ty vole. Žít. Se zapřáhl pravý dračakista. No nic. PHčko. Pán hry. Ano. Dobře. To je teda korec. Korec. Prvný se nádherný.